Dobrý deň, vítajte pri ďalšej časti programu Host týždňa. Dnes sme si pre vás pripravili rozhovor so slávnym nádejným, či beznádejným režisérom Jan van der Gagnerom, ktorý práve dotočil dlho očakávané dráma s názvom Kocovina. Dobré ráno. Dobrý večer. Mohol by ste nám na začiatok povedať, prečo práve názov Kocovina? Prečo názov Kocovina? Pretože ten film spočíva v tom, ten příběh, že mladý muž, mladý, inteligentní, bezvadný, geniální, talentovaný, velmi, velmi pohledný muž, napsal jsem to na sebe, má překážky den poté, co se velmi, velmi, velmi opil. Tak jako já včera, bohužel, proto se omlouvám za tu kávu a za tu koblihu. A musí překonat překážky s dalšími postavami, jako je holka, kterou podvedl, kamarád, kterého zbil, a otec, který ho nutí pracovat na zahradě celý den, takže on nemá čas ty překážky jako kdyby překonávat. On musí makat a jeho cílem je si to jeho svědomí vyčistit a jít v klidu spát. Takže nic složitého, je to ze života, má to hloubku, má to smysl, je to o nás všech. Proč jste si vybral právě vesnické prostředí? Co vás k tomu vědlo? Víte, já jsem narodil na vesnici, vyrůstal jsem na vesnici. Ještě si pamatuju, jak mě tehdy porodní bába vytáhla z pokojíku. Tím zdravím paní Nezvalovou. A od rána do večera, po celý život, tedy od té doby, co jsem začal chodit, jsem zažíval pracovní drily na zahradě. Musel jsem pracovat, pracovat. Znáte to, na vesnici okopáváte zahrádky, rijete pole, ženete dobytek, dojíte krávy a podobně. Takže k tomu dobytku máte dobrý vzťah? Ano, dá se máte to. Máte rád zvířata? Ano, mám rád zvířata. Hodně lidí mi i ten dobytek připomíná. Ono, se zvířaty je to někdy i lehčí než s těmi lidmi. Tak lidi musíte více dirigovat. Musíte s nimi více narábať a dosáhnout to, co po nich chcete. Ano, to je pravda, ale dobytek stačí plásnout po prdeli a už utíká. Takže já doufám, že takéto praktiky jako nemáte při svém natáčení, při ľuďoch. Ne, já mám úplně inačí. Já mám natáčení založené na disciplíně. Když není disciplína, není film. Před každou klapkou házím špendlík. Tak nám můžete povedať, jako probíhá taký bežný natáčací deň. Vstanu, vezmu špendlík, provodím lidi. A jakmile začne být trošku větší chaos, hodím špendlík. Dokud ten špendlík neuslyším, to znamená, že to stále opakuji dokola, tak se prostě nezačíná točit, nezačíná se dělat nic. Už se mi stalo, že pár natáčecích dní jsme prostě proleželi v posteli. Alebo jste stále házeli špendlík. Anebo jsme stále házeli špendlíkom. Ale já si říkám, že ten špendlík hodím maximálně pětkrát, desetkrát, pak už to nemá cenu. Pak už jdu radši za tím dobytkem a poženu si ho někam pro dobrou náladu. Používáte aj megafon? Ne, používám telefon většinou na volání. megafon je pro lidi, kteří si neumí říct, neumí zařvat víc. Takže... Já se omlouvám, ale já zkrátka nechápu. Nechápu, proč se tyhle pořady točí ráno, když se to vysílá večer. Já strašně trpím. Včera jsem si ožral jak ten dobytek s prominutím, že jdu tady prostě osmahlou koblihu, úplně studený kafe. V televizi to vypadá, že to kafe je strašně teplý, jo. Ale je to strašně, strašně hnusný. A není ani slazený. Nechápu, proč to tak je. Proto dělám to, co dělám. Víte, proč to dělám? Proč? Protože když sedím v té televizi prostě, dívám se na ty filmy, pořady, cokoliv, televizní noviny a vidím, jak si amatéři bez talentu to točí a berou za to takový peníze. A já s tím talentem sedím tady a maximálně se do té televize podívám v nějakém diskuzním pořadu, který se točí, jak už jsem řekl, ráno. Takže si myslíte, že jste schopni to natočit všetko oveľa lepšie, jako například taky... slavní režiséry z USA?
proč USA? Já jsem strašný vlastenec. Já nemám rád USA. Já ne, no. Tak keď jste skritizoval prácu režisérov, tak to jste mal na mysli? Českých? Všechny. Ale začneme u sebe. Doveďme českou kinematografii k lepším zíčkům. Překoníme to USA. My jsme všichni rozčarovaní z USA, ale to tak vůbec není. USA není lepší. Jenom my jsme tak malí, že si myslíme, že jsou lepší. My jsme totiž nejlepší. Chci to jenom zvednout sebevědomí. Já jsem to dokázal. Já si sám řeknu, já ráno vstanu, dám si čerstvý pečivo, dobrý kafe a řeknu si do zrcadla, Gagnere, ty seš prostě nejlepší. A nikdo mi nemůže nic říct. Ty seš prostě pán. Já prosím o vykání, já nejsem zvyklý na týkání. Pardon, já jsem ne, já jsme, zabudla. Jsme jako v, myslel jsem, že tenhle pořad má úroveň a že se tady vyká. Já se omlouvám. Neomluvíte se, já vím, že se vám líbím. Tak jako to by se asi nebyla taká jistá, ale dobré, vrátíme se teda k tomu natáčení. Aké další filmy jste natočili, kterými byste se mohli jako pochválit teraz, tu? Skoro v priamo prenose. Já jsem natočil filmy, řekněme, spíše experimentální, protože člověk se učí tím, že zkouší. A já se snažím učit tak, jakože už to umím, ale opravím se, zdokonaluji se tak, že točím filmy, které mají hloubku a které jsou originálně natočeny. Takže třeba jako Můj minulý film byl natočený celý v point of view. To je pohled jedné osoby. Mm-hmm. Tam nevidíte hlavního hrdiny. Mm-hmm. A můj cíl byl takový, cítil jsem to tak, že jsem chtěl, aby ti lidi se s tím člověkem ztotožnili. Takže, když řekněme příklad, je tam vrcholná scéna, když hlavní hrdina jde na záchod. Já jsem chtěl, aby ti lidi se s tím hrdinem tak ztotožnili, aby se jim na ten záchod chtělo. A hádejte, byla premiéra, a během této scény půlka lidí odešla na záchod. Takže jste vlastně ani nedostal ten závěrečný aplaus? Dostal. Z těch záchodů. No, tak to je velmi zaujímavé. Já bych povedala, že dokonce až trošku neuveritelné. Nemyslíte? Ano, taky mi to překvapilo, že to přehrušilo i to splachování a tady tyhle věci. Fakt. Měl jsem slzy na krajičku a to já málo kdy, velmi málo kdy, pokud nezvracím, brečím. A kde jste mali tu premiéru? To tam asi museli mít teda pořádně velké záchody, keď se tam zmestilo skoro celé publikum. Tak víte, ono ty multikina. On má strašně moc kinosálů a je to připraveno na ty návaly těch lidí. Mm-hmm. Já sám jsem si tam ty záchody vyzkoušel, je tam velmi prostoru. Líbí se mi tam a doufám, že diváci měli skvělý zážitek. Takže další premiéru můžeme tiež očakávať v tomto priestore, hej? Kde to konkrétně bylo? Aby jsme to objasnili našim divákom. Kde bylo to kino? Jo. Ono má Palace Cinemas v Brně, Olympia. Taký velký palác. Měli vyprodaný prakticky veškeré. Ta hajzlbába, co tam byla, ta si namastila kapsu jak nikdy. A prosím vás, nesmíte se, mě to uráží. A já fakt nemám rád, když se někdo v pořadu směje. Pardon. Tohle je vážné téma. Jako, já, jako, jestli chcete, já můžu odejít a... To asi tak teoreticky, ale byli připraveni na tu spotřebu toaletného papíra? To muselo být brutálné. Víte, toaletní papír je velmi dobrý v tom, že je levný a že je hodně. v tom multiplexu, co vím, jak jsem říkal, já jsem chtěl a byl jsem si jist, že ti lidi se s těma postavama ztotožní, takže jsem tak počítal s tím, že již na předpremiéře odešlo strašně veľa lidí vycíkať sa. Tak jsem počítal s tím, že to tak dopadne, takže místo rozpočtu na plakáty a billboardy jsme všechno dali do těch toaleťáků, protože já mám rád diváky a děláme to pro diváky a chci, aby se prostě spokojeně, víte, jak to myslím, spokojeně... Jo, vím, co myslíte. Emočně odplnili.
Takže vlastne vaša premiéra sklidila veľký úspech tým pádom. A kedy sa môžeme tešiť na nejaký ďalší film z vašej produkcie? Tak teď chystám film, je takový opět experimentální opačného rázu a tentokrát ta kamera bude jako kdyby v žaludku. A bude se to jmenovat Sladká večeře. Bude to tedy krátkometrážní snímek, bude trvat 2 minuty. Jde o to, že kameru GoPro hodíme jednomu člověku, dobrovolníkovi. Je to takže těžké, bychom to vlastně nemuseli ani rozoberat, nech si diváci počkají a přijde na to premiéru. Ale budou tam efektní záběry, jak to padá, ty jídla, jak se ty kyseliny rozežírají a jsou tam pak takové efektíky, jak se tam strhne souboj bílých a červených krvinek. Myslím, že to bude mít originální náplň a že to bude... Dobre, na záver, chceli by ste niečo odkazať našim televíznym divákom? No ano, chtěl. Prosím vás, pokud vás pozvu do tohle pořadu, nikdy sem nechoďte. Ta káva, opět říkám, je strašná, kobliha dojezená, byla nic moc. A dále bych chtěl říct lidem bez talentu, nedělejte to. Radši běžte pást krávy. O to je všechno. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišiel do našeho programu. Ja neďakuji. Dovidenia. A s vami by sme sa na budúce chceli vidieť aj v novom roku, takže určite pozerajte ďalšie programy Host týždňa. Dovidenia. Naschledanou.